Takže čau lidi, vítám vás u dnešního videa a dneska si zahrajeme Squid Game. Myslím, že X, vůbec nevím, prostě je tam přidaná nová hra Hide and Seek. Jump Rope už je tam nějakou dobu, ale Hide and Seek je tam novej, takže jsem zvědavý, jak to dopadne, jestli umřu při Hide and Seek, u Jump Rope jsem nikdy neumřel, u Hide and Seeku jednou. To se dneska všechno dozvíte v tomhle videu, takže když se posaďte nebo hněte, to je jedno a užijte si to. OK, už se napojujem a jsem zvědavej, teda, co budou za hry, protože doufám, že tam bude kámo, já miluju Jump Rope, strašně miluju Jump Rope, tak prosím, ať tam bude. Už jsou tady, gardi. Aha, frontman tady není, tak dobrý. A ukažte, co budou za hry. Glassmaker je, jo, tak to asi úplně nejsem nějaký sami, výborně. Tak to asi jsme nepotřebovali vědět, nebo si myslím, že to budu já, ok. Takže Red Wine, Green Wine, ok. Pentalon, nebo jak se to jmenuje, nevím. Hide and Seek, yes. Pojď Jump Rope. Kámo, tam prostě musí dát tagovat, až si prdel. Kámo, ok, no tak dobrý, jdeme hrát Red Wine, Green Wine, první hru a jsem zdravej, doufám, že nechcípnu. No, ale jdeme si dát fotečku, jo, tady si dáme fotečku, krásně, tak, fotečku a jdeme na to, kámo, jako těším se, hej, jestli bych na video vyhrál hnedka, jako takovou poprvé, to by bylo hodně hustý, nebo na poprvé, jako, už by to bylo po druhý, co jsem vyhrál, jinak pohoda, ale ok, takže jdeme, zelená, taky červená, aha, stojte, proč brečí? Ty vole, já se z něj poseru, proč brečíš, reálně nebreč, ok, že, proč vyskočil, hej, ten člověk jenom je brutálně postižený, nejdřív začal brečet, potom tady kámo skáče, děláš si prdel, no a chcípnout, no výborně, ty vole, hlavně Glassmaker nechcípne, ty vole, tak to fakt jako, to nechci, to asi nikdo z nás tady nechce, protože my jsme ten Glass Bridge asi moc nedali, no jako může si to někdo, to je debil, on se bohl, jako může si to někdo koupit, ukáž, počkej, já ho zakraju, no asi to úplně nepomáhá, počkej, no tak nic. Jo, dobrý, já víš co, já tady budu u něj brečet, sice vůbec neznám, ale budu brečet, no, třeba se něco stane, nevím, třeba se revivene, budem tým, jo, to je nějaká holka, ahoj. Jo, ona se prostě stoupla na ten hrob, nebo co to je, prostě na tu krabici, jo, další 3 jsou tady, výborný. Asi jo, manželky, jo, tady ta tancuje, a 2 taky brečej, no tak už ne. Výborně. Ukáž? Tak nic. Jsem čekal, že budeme spolu chodit, tak nic. Teda co? OK. To jich umřelo asi pár, ne, tak 5, nebo kolik? 14, aha. Tak to je dobrý, no. Tak to asi úplně 5 nebude. OK, kolik máme penízek? $160, jo. Tak to máme asi taxík tak k sobě domů, jinak pohoda. A tak jako my tady hrajeme o život, ale o peníze, tyhle jsem čekal, že bude víc, no to je jedno, aspoň něco. To nám možná ani nezbyde, ty vole, na hambáče, ty píšťo. Dobrý. Jo, dáme si tady kroužiček, krásně. Tak a teď jdeme na ten Pentathlon, nevím, prostě já tomu říkám pentalon, protože já to prostě jsem člověk, který se na to prostě, který neumí toho přečíst, vole. Přitom mi to už 100krát lidi říkal, já to neumím říct, prostě pentathlon, nebo prostě pentalon, vole, nazdar. No, prostě těch 5 her, vole, no, to je tak. Já si vyberu káču, doufám, že mi někdo nesebere, protože já káču mám rád. Takže tak, no. Tak rychle káča, dobrý.
OK. Tak. OK, no já tady celý projdu. Takhle, no. Takhle tady projdu a už jsem vyhrál, hele. Tak, aha, tak nic. Tak to nic. Jsem čekal, že to třeba přeběhnu, ale třeba vyhraju. No. Jsem si moc naivní. OK. Tak pojď. OK. Teď na to jde nějaká Kaume Halles, prostě nějaká holka. Pojď, hoď to. Jo, Tak to bylo úplně jo, Máme to hodila na garda. Máme zabila garda. Ty vole zase, teď ho asi trefila. No dobrý. No my jsme tým, ty vole. Ona zabije 2x garda máme. Ty kokos. Tak to je výborný. Tak pojď. Pojď Kongi, to musíš dát. To mi neříkej, to musíš dát. Pojď, to dáš. No. To už bys mohla mít, hej, ale jako dělej. No, vem to. Ty jsi divina. Vem to, zelený. Dobrý. Fialový. Červený, ber to. Jej, modrý, ber to. A ty to žlutý. Ber to. No dobrý. Teď jdu já. OK. Tak pozor na to. Vidíte, co podívejte, jak mi jde krásně takáča, jo. Takže a jedem. Hop. Pojď, no dobrý. Hop, hotovo. Tak, ty to trefíme, jestli bych to myslel, tak bych úplně debil, dobrý. To hodil, ty vole, to prostě zahodil. OK. Tak a pojď. To bude bez tak divina. Šinop. OK, tak pojď. Je to blondýna, takže to bez tak nedá. Co jsem říkal? No, tak to je výborný. Tak to jsme v prdeli. Já vám říkám. No, hele, pozor. Tak nic, no. Dělej, vývni to. Pojď, Lív, dělej! Vývni to. Tyhle. Šinop. Lív. Výv. Pojď. Dělej, vývni to už. Já jí zbiju normálně. Hej, normálně zbiju, hej, to není normální. Prostě to jivni, když ti to nejde, tak to jivni. Chápeš to, já jsem čekal, že ti to půjde, ale zase ti to nejde, protože to nikomu nejde, vole, skoro. Jo, jivni to, já tě asi zbiju. Jivni to, dělej, lív. Dělej. No, dobrý, no, pohoda. To zase bude trvat. Ach, já jsem taky ve stresu z toho. Už to jivní. Můžu to kurva už ujivnout. Už se to pěkně nebaví. Fakt mě to nebaví. Že fakt. Ach jo. Dělej! Vyvni to. Halo. Jo, dobrý, ona to výva. Konečně. Ty vole, Jo, my jsme to dali. Dali jsme to. Tak, teď vám ukážu lidi. Jako můžu skákat parkour, jo, pozor na to. Lidi, koukejte, jo, aha, takhle se to dělá, jo. Počkej, to se vystřihne. To se taky vystřihne. To taky. Já tady jenom myju okna, jo, jinak. No, ty tady myju tady to, no, prostě, jo, dobrý, hele, už jsem tady, jo. Na první pokus, úplně na první pokus, takže tak. A dobře, jak si prdel. Prostě vidíte, jak jsem postižený člověk, to je prostě, to jsem já, no. To jsem prostě já jsem Envious Swings, nebo Envis, no prostě Envis. To jsem já, no, to jsem prostě já. Postižený člověk. Dobrý. Takže 9 hráčů umřelo. Tak to je výborný, no. Kolik máme peňážků? Ukáž. Jo, 260. Jo, jsem šel do křížku.
Dáváme kroužek, protože jsme co? Jsme v Thanosovém vesmíru, teda co? Takže jdeme. Welcome to Thanos World. A jdeme. Tak pojď. Cože teďka? Jo, hide and seek. OK, jdeme na hide and seek. No tak doufám, že aspoň to přežiju, ty vado. Jestli červený, hej, jestli já nebudu červený, tak já se z toho posedu. Protože já mám rád, že všechny úplně zabiju, úplně všechny je zabiju. Prostě. Chápeš to, já je zabiju. Já je musím zabít, no. Budu červený, pojď. A už jdu, hele, pozor na to. Už jsem tady, dobrý den. Tak a jdeme. Tak, kutávej se. Ty vole. Já se jdu s někým vyměnit, pojď. Jej, rychle. Už to nejde. Jo, počkej, ještě to nejde, počkej, dobrý. Pojď. Rychle. Dělej. Můžu si to už s někým vyměnit, prosím. Jo, už teď, pojď. Vem to. Dělej, vem to. Jo, já jsem červený. Zadamante, jak se to, on se to vyměnil, to nebyl. Yes, dobře. Teď vás všichni zabiju, hihihi. A kdo je šaman? Pozor na to, kdo je šaman a budu to já samozřejmě, nedělám se srandu. Je to, jo, strašně krátký jméno, že to nejde vůbec přečíst, takže asi tak, no. Takže, no, dělejte, běžte. No, běžte. A potom vás takhle ubudám všechny, jo. Krása. Takže tak. Tak co, už můžem, prosím. Jo, a jdeme. Ok, jdu semka. Doprava. Doleva, pozor, tady je někdo. No, pojď sem. Tak, to vypadá si, že bude mít první kill. Nebo musím hlavně aspoň někoho zabít, ale já si myslím, že to dám, protože... No, doufám, že to prostě dám. No. Pojď sem. Dělej. Bodní, ty vole, no dobrý. Pojď sem. Ahoj, už má žlutý. Yes, to musím dát, ty, to musím dát. Pojď sem. To zkus. Jdeme. Pojď. Dělej, zabij, běhej, ty špekoune. Jo, ne, ty vole. Prostě já, vole. Retardovaný člověk. Pojď. Tady máš. Ty vlastně netrefil, proč? Nejdu prdele. Dělej, pojď sem. Kam jdeš? Ty vole. Kam jdeš? Pojď sem. Dělej, pojď sem. No pojď. No, čukyťu, kdo je tam? Teď tě zabiju. Ne. Oni zabili. Oni mi to vyžrali. Dělej, pojď sem. No ok, já mám do žlutých, kámo. On mi dává extrémně moc. Si až prdel. Jsou tady 2. Si pěšťou. Já musím rychle najít někoho jiného. Jinak budu já to asi nestíhám. Ale za minutu možná někoho najdu. Pojď. Jo, dobrý, no já jsem našel exit. Tak to byl pek hovno. Jako, můžu to exitu? No asi nemůžu, no, tak ne. Můžu prosím někoho najít? Jenom jednoho modrýho, prosím. Prosím. Kdo to byl? To červený. Modrý. Ty vole, ale do červených.
Ty vole, já ho musím stihnout, ty vole. To jsou jenom 2 rány, ty vole. Sakra, 15 vteřin, ne, dělej, pojď sem, ne, prosím, já ti jenom to píchnu, jenom 2krát píchnu. Nic se ti nestane, jenom 2krát pích udělám. Pojď sem, ne, dělej, pojď sem, ne. Ty vole, zdrhej. No, počkej, já stejně chcípnu. Ne. To jedno, zkusím to. Ukáž? Tak se zavřu tady. Zavřu se do sklepa, teda co? Tak, jo. GG. Takže to už je podruhý, co jsem umřel v hide and seek. A to je konec. Bohužel. OK, takže se s váma loučím a čau.